se dnes čeká vlastně koncert staré hudby, zvláštní tance. V rámci bučovického podzimu 2019 se v neděli 22. září uskutečnil první koncert, a to v dlouhém sále bučovického zámku. Po úvodním slovu vedoucí informačního a kulturního střediska Martiny Haškové a ředitelce základní umělecké školy Artura Nikiše v Bučovicích Dagmar Klementové se v předprogramu dvěma skladbami prezentovali žáci školy Zuzana Dolejší a Petr Svoboda. Hlavní část programu patřila loutnovému seskupení Bohemian Lute Orchestra a koncertu sestavenému se skladeb renesančních autorů s názvem Melodie z roku raz dva. Vás vítám tentokrát jménem Českého loutnového orchestru, Bohemian Lute Orchestra. Je to těleso, které je zřizováno Českou loutnovou společností, což je spolek, který se stará o dědictví loutnové hudby, takže vlastně asi se pobočili spolek hudebních hlavů, což je to, že věc, která zde v zámku již několik let každý rok pořádá nějaký kurzy staré hudby, ale to jsou to nebylo jinak, protože jsme zde tu dostávali, tak začátku července pořádali kurzy historické otázce hudby na Čínách. Spolupráci s městem Bučovice a spolupráci s Romanem Ruskem, že máme ve štěstí úplně zároveň se vzdělávat. A současně přinášíme několikrát ročně pár konceptů zaměřených na starou hudbu. Tento dnešní je takovým klusičíkem našich aktivit pedagogických. Vystoupí loutnový orchestr, který je složený z několika profesionálů, pedagogů a amatérů, studentů, těch našich kurzů. Ten dokáže dokonce z loutnové třídy. Loutnové třídy, já si už pomohl, asi zpravujeme všech těchto učinkujících dnes. A současně vystoupí dva tanečníci, což je taková vzpomínka ten taneční kurz, který zde byl počátkem července. Sálem s průvodním slovem Jana Čižmáře, uměleckého vedoucího souboru, zazněly skladby z kodexu Jakobides, dále také anonymní skladby i autorů renesanční doby Michela Pretoriuse, Johna Dowlanda, Mikolase Valeta a dalších. Renesanční atmosféru pak doplnili ukázky historických tanců skupiny Aladanza.